co mi dal výcvik mužské sexuality, který teďka probíhal, tak větší napojení na sebe, schopnost víc prožívat přítomný okamžik a víc si to užívat. Vůbec jsem se dostal k většímu prožívání svého těla a uvědomil si, jak moc to souvisí s nějakou mojí mužskou energií a sexualitou. Měl jsem možnost vlastně si nahlídnout různý aspekty mužství, vyzkoušet si, nakolik jsem v nich silnej a nakolik se třeba v nich můžu rozvíjet. Hodně mi dalo i to setkávání s různýma chlapama, tím, jak to byla silná skupina, spousta příběhů, tak to mě ovlivnilo. A viděl jsem, jak spousta věcí máme společných a můžu se od nich učit. A samozřejmě pro mě bylo důležité, jaký byl lektor a Kušru je prostě skvělý, jak dokáže pracovat se skupinou, s jednotlivcema, dokáže vypíchávat důležité věci, velmi citlivý přístup k tomu, co každý potřebuje, dokáže to vyhmátnout, dokáže i pracovat s emocema, což je jako velká věc, obzvlášť ve chvíli, kdy to je skupinka prostě nevím kolika dost chlapů, takže je tady prostor i pro tohle. Cítil jsem se hodně bezpečně v průběhu toho výcviku, i když se mluvilo o věcech spojených se sexualitou, o kterých jako normálně mluvit neumím. Takže mi to pomohlo i se zbavit jako studu a strachu o tom mluvit. Jo. A i to sdílení pro mě bylo hodně silný. Super, že jsme ty věci prožívali, byly tady aktivity, kde jsme si fakt jako prožívali některé ty věci. Takže celkově si odnáším takový jako plnější přístup k vlastní energii a větší nadhled vůbec nad svoji sexualitu. Co to znamená být chlap, jak přistupovat k ženám a co jim můžu nabídnout, všechno. Takže určitě větší jistotu a i třeba větší hravost a to, že vím, co si jako můžu dovolit. Na výcvik jsem se přihlásil v době, kdy jsem byl totálně vyšťavený v životě a potřeboval jsem nějakým způsobem dobít baterky. A tehdy mi přišlo, že prostě tohle to je něco, co by mi mohlo pomoct. Kušuru znám, ten je jako dobrý mistr a uznávám ho a věděl jsem, že on to povede takovým způsobem, že by to mohlo být přínosný. Ale mě ten výcvik vlastně totálně rozházel život. Jo. Já jsem v podstatě skončil a od té doby je to takovej fičák prostě v tom životě. Je pravda, že jsem si nějakým způsobem rozházel vztahový život, ublížilo to lidem z rodiny, dětem, ale cítím, jak mě to posunuje. Jo? Jak jakoby jsem si konečně dovolil žít to, co cítím a žít to, co chci. A teďka v tom životě začínám po nějaké době, po několika letech od toho výcviku a v podstatě v tom životě začínám opět cítit jakoby nějaký štěstí, nějaký posuny. Já jdu prostě po cestě, po který jsem se byl nastavený už delší dobu, že po ní mám jít a naplňuje mě to. A začínám si to užívat, začínám vidět prostě, jaký to má smysl. Takže postupem času jsem zjistil, že ženský potřebují chlapa, který je silný, který je v podstatě plně ve svý mužský síle. A zároveň vědomý, jo, že nechtějí prostě někoho, kdo si ulítává ve svých představách a je někde totálně mimo. Jo, ale potřebuji prostě silného chlapa, který tam prostě je, který se jich prostě dokáže zmocnit a milovat je tak jako stoprocentně. Jo, a taky chlapa, který si vlastně dovolí za svým cílem a je v těch svých energiích. No, myslím, že tohle je asi jako taková nejpřínosnější věc z toho kurzu. Hele, Kušuru, to je prostě člověk, to je jakoby duchovní vůdce, který si na nic nehraje, který si dokáže dělat srandu sám ze sebe, jo, a který zároveň ale prostě nejde po nějakých výšinách, který vás drží u země, ukotvuje vás, jo, a dá se mu věřit. A já myslím, opravdu za svůj život jsem takovýchhle lidí potkal jenom hrstku, asi bych to spočítal na jedné ruce, na prstech jedné ruky. Dal mi vlastně sílu udělat v mém životě změny, které jsem dlouho plánoval, ale které jsem neustále odkládal. Dala mi vlastně ukázala mi cestu, jak hledat svou vizi, jak hledat to, co já sám v životě chci. To nejdůležitější, co mi dala pocit, jsou náležitosti s mužskou skupinou.
pocit důvěry k mužům, který jsem předtím postrádal ve své vlastní mužskosti a i k cizí. A vnitřní jistotu, že sem patřím, že vlastně patřím na tenhle svět, patřím mezi tyhle lidi, patřím mezi muže.